Vidíte tady ten krásný obraz za mnou? Tak o tom to dneska rozhodně nebude. Jak už jste asi z názvu videa poznali, tak to nebude o umění, nebude to o obrazech, i když tady ten je vážně krásný a dělal to tatínek mýho manžela. Už jsem to dala na Instagram, takže už to asi znáte. Ale dneska to bude o Dantíkovi a protože už mu byl 1 rok, tak jsem tady zase chtěla udělat nějaký video o tom, jak to u nás vypadá, jak vypadá ten vývoj a jídlo a spánek toho ročního dítěte. Takže začnu tím vývojem, jako vždycky. Jinak už jsem předtím dělala videa o miminku 0 až 6 měsíců a 6 až 9, takže pokud mě sledujete, tak už víte, jak to u nás nějak tak probíhalo. Pokud se na to chcete podívat, tak vám sem dám záložky, nebo vám to napíšu dolů pod video. Takže začnu tím vývojem, jak jsem řekla. A to opravdu to vidíte u těch dětí každý den. Kolikrát se Dante vzbudí, já za ním jdu a říkám si, ježišmara, ty jsi zase vyrost přes noc, to není možný. Dante docela dlouho mu to trvalo, než začal jíst. Pak ale si sednul, vstál, všechno hrozně najednou. Pak tam byla dlouho fáze ta, že se vlastně plazil a po kolenou chodil a vstal, ale nechodil, jakože by udělal krůček sám. No a je to nějaký 3-4 týdny, co udělal svůj první krůček, opravdu sám, ale potom hned šel na zem, naučil se padat na zadek a od té doby to vlastně nacvičoval a je to asi 2 týdny, co začal opravdu chodit sám a poslední, já nevím, týden je to, že dojde opravdu přes celý byt sám chůzí. Třeba 1-2krát spadne, ale hned se zase zvedne, ani u toho nebrečí a nic, takže Dantík chodí. Už jsme mu koupili první botičky, protože se doporučuje, když už to dítě začne opravdu chodit, tak mu dá ty první boty. Doma ho pořád necháváme v ponožkách, aby ta klemba a ta noha se hezky srovnala, aby rostla a myslím si, že toto je nejlepší, nechat to dítě jakoby volný, nedávat ho hned do nějakých bot, aby bylo doma v botech, venku v botech a ta klemba se nemůže vyvíjet správně. A je taky vidět, jak se hodně mění ten mozek, to chápání těch dětí, protože kolikrát už mu třeba řeknu, nevím, dej to do toho boxu a on to opravdu dá do toho boxu, hoď to, podej mi to, dej tátovi pusu a on opravdu jde a dá mu tu pusu, takže už jako hodně vnímá a musíte si v tady tom období dávat pozor na to, co říkáte před těma dětma, protože oni se po vás snaží všechno opakovat. Takže dávejte pozor, o čem mluvíte a co říkáte, protože taky už se mi stalo jednou, že mi ulítlo nějaký slovíčko a Dante jako ne, že by ho úplně řekl, ale tak jako vypadalo to, že se ho snaží napodobit. Jako další tady mám spánek. Dante je takový noční zvíře a chodí spát tak kolem 10. Což na jednu stranu si budete asi říkat, že to je hrozně pozdě, ale na druhou stranu zase on má opravdu strašně moc energie a pořád chce něco dělat a kdybych ho chtěla dát spát v 7 nebo v 8, tak on prostě neusne a můžu se snažit jak chci. A když o tom tak přemýšlím, tak ty děti už jsou prostě takový samostatný, je to individuální človíček, jako my. A když byste vzali mě a řekli mi teď jdi v 7 spát a prostě musíš zabrat, tak já z toho taky nebudu nadšená, budu se vztekat, budu naštvaná a neusnu, protože se mi spát prostě nechce. Takže ty děti to mají úplně stejně dřív, než v 9 neusne. A pokud usne, nebo se mi to teďko stalo 2krát, že usnul v 8 hodin, tak se potom ve 3 ráno probudil a byl třeba 3 hodiny vzhůru. Takže pro mě je pořád lepší, aby šel v 10 hodin spát a vím, že do těch 7 do rána aspoň, teď je to třeba do 8, do 9, tak bude spát a je to pro něj a pro mě určitě lepší. Jinak pořád usíná u kojení, což je asi špatný zlozvyk, ale musím říct, že mi to docela vyhovuje a Dante mu asi taky, protože vím, že ho jdu nakojit a on prostě do 5 minut je tuhej, spí a jenom ho přinesu do postýlky jeho. Nicméně Dante se pořád budí se tak 2krát až 3krát za noc, ale většinou to dopadne tak, že se probudí třeba ve 2 ráno, já ho jdu nakojit a když bych ho chtěla zase zpátky odníst do té postýlky, tak se to prostě nestane, protože jsem tak unavená, protože chodím spát hodně pozdě, třeba kolem 1 hodiny teďko.
protože se snažím dělat ty videa, snažím se něco naučit, potřebuju dohnat ty věci, když večer prostě takhle nespí nebo chodí spát pozdě. Takže to dopadne tak, že zůstane u nás v posteli a já usnu a najednou se probudím a vše třeba 6 ráno on tam prostě s náma spí. I když to jsem nikdy nechtěla, nemám to ráda, ale prostě takhle to je to realita versus ty moje očekávání a přání a já myslím, že snad do 15 mu to nevydrží. Jako dopoledne usne většinou na tu 1,5 hodiny, ale odpoledne to občas trvá jenom třeba 20-30 minut a já už je vzhůru. A jsou i nějaký dny, kdy třeba dopoledne neusne a usne třeba až v 1 hodinu, spí do 2:30 a pak už nespí do večera vůbec. No a zuby. Dante má teda rok, už má 7 zubů, do 9. měsíce neměl ani 1 zub, pak mu vylezl 1, druhý a během asi měsíce mu vylezlo tady těch 7 zubů a teď už to tak jako trošku stagnuje, ale vypadá to, že už bude mít zase další zoubek. A byli jsme s ním na kontrole u pana zubaře, protože kolem toho roku by se měl jít na tu kontrolu. Takže pan doktor se na něj podíval, říkal, že má velký mezery mezi těma zubama, což je prej dobře, takže jsem ráda. A všechno je v pořádku. A co mi řekl pan doktor, tak největším nepřítelem těch dětských zoubků je kojení a to mlíko, protože to je plný cukru. A hlavně, když třeba já takhle kojím, a potom dám Danteho spát, takže mu předtím vlastně ty zuby nevyčistím, tak tam zůstane ten cukerný povlak a říkal, že chodí děti v 1 roce a už mají vlastně ty kazy. Takže co doporučil je, že i když to dítě třeba usne, jako nejlíp nakojit, vyčistit zuby a pak dát spát, což ale sám pan doktor uznal, že je taková science fiction. Takže nejlepší potom ještě zkusit vzít třeba vlhký kapesník látkovej a setřít ten povlak. Vyloženě říkal, jako vemte takhle ten kapesník, dejte to na zub a stáhněte ten povlak. Ptala jsem se na zubní pasty, ani dospělí ty zubní pasty nepotřebujou, že to je vlastně takovej doplněk, že to je pro ten dobrý pocit, takže pokud si kupujete drahý pasty, pokud nejsou nějaký speciální jako bělící nebo tak vlastně vám to moc nepomůže. Kupte si nějakou úplně obyčejnou, úplně to stačí a hlavně je čistit ty zuby dobře, správnou technikou, mít ten kvalitní kartáček a hlavně čistit ty zuby mezizubně. To pro vás dospělí, těm dětem samozřejmě asi mezi ty zuby se nedostanete, takže tak, ale přežil to Dante v klidu, celou dobu vlastně seděl na mě, bylo to asi během 1-2 minuty hotový, byl z toho takový jako nervózní, ale díky tomu, že já jsem byla v klidu, pan doktor byl v klidu, tak on jako byl takový trochu zaražený, protože se nevěděl, co se přesně děje, ale nebrečel. A jinak ještě k těm kartáčkům, my jsme mu šli koupit kartáček hned, když mu vlastně vylezl první zub, aby jsme mu mohli čistit. A když jsem ho šla koupit, tak mi paní doporučila, abych koupila 2 kartáčky a to jeden pro nás, kterým budu čistit já a druhý, kterým se bude čistit zuby Dante. Protože ten, se kterým se bude čistit zuby Dante, nebo se bude pokoušet s ním čistit zuby, tak ten bude hodně do něj kousat, bude se s ním hrát, někde ho opatla, což Dante většinou dělá, že s ním o tom hraje a pak s tím začne někam bouchat. A je dobrý mít ten druhej, kterým vy budete čistit tomu miminku ty zuby, který nebude tak zničený a bude pořád v té lepší kvalitě. A hlavně je to super, protože Dante si vlastně ten svůj vezme, má ho v ruce, kouká na něj nebo se s ním hraje a já mu mezi tím vyčistím ty zuby. A Dantík se mi probudil ze spánku dopoledního, takže tady bude se mnou do konce videa, teda uvidíme, jak dlouho to vydrží. Další jsem chtěla zmínit jídlo a pitný režim. Takže ohledně jídla, Dante už začíná jíst opravdu víceméně všechno, dáváme mu ochutnat spoustu věcí. Samozřejmě ne takový ty rizikové věci, nebo ty věci, co by ty děti malí neměly dostávat, to je jako smažený, nějaký jako mastný věci, nebo čokolády, cukry a tak. Ale ovoce, už jí skoro všechno, zeleninu, zkoušel pečivo a tak dále, takže nějaký sýr mu dáváme a většinou to ochutná, něco mu chutná víc, něco míň a něco třeba zkusí a potom mu to nechutná, ale dám mu to třeba ještě 2x, 3x, abych zjistila, jestli mu to opravdu chutná, nechutná, takže to zkusí a vidím, že třeba paprika, tak tu poprvé nechtěl, to vyplivnu a teď je to prostě jeho nejoblíbenější zelenina, kterou jí.
A pitný režim, tak tam pije vodu a nějaký čaje, což docela oceňuje, protože to má samozřejmě nějakou chuť ten čaj. Ale pořídila jsem mu k těm prvním narozeninám takovou lahev s brčkem a z té hrozně rád sosá a vypije toho mnohem víc. Ještě k tomu vývoji jsem chtěla zmínit mluvení. Dante zatím říká máma, táta a pak se snaží říkat děda, pak říká teďko liro liro a občas má i konverzaci na téma a putu, což je schopný říkat třeba 2-3 minuty v kuse a baví ho to. Ale je vidět, že se snaží trošku opakovat nějaký ty slova po nás a snaží se říkat, myslím, guarda, což znamená v italštině jako podívej se. Zatím říká teda guarda, ale vypadá to, že to bude asi tady to slovo, který se snaží napodobit. Ale ty teroristo, koukej a nech mamku mluvit, jo? Ale je hrozně roztomilej a je hrozně chytrej, protože mi na spoustu věcí přitakává a dělá a nebo dělá a ještě říká teda ne. To je jeho oblíbený. Na spoustu věcí říkat ne a kroutit hlavou. Viď? No. Jinak to hraní s tím ročním dítětem, tak to je úplně o něčem jiným. Dante stojí, chodí, sedá si, takže už se s ním dají dělat úplně jiné věci. Má takovou didaktickou kostičku, tam má i xylofon a na ten ho hrozně baví hrát. Jinak kdybyste chtěli, tak já vám můžu zase udělat video o tom, jak zabavit miminko nebo to dítě v 1 roce, nebo do toho 1 roku mezi 9. až 12. měsícem. To video, co jsem dělala, jak zabavit miminko od narození do 6. měsíce, tak to mělo docela úspěch. Takže mi dejte do komentářů vědět, jestli byste chtěli zase nějaký takovýhle video. No a nakonec jsem si připravila takovou třešničku na dortu a to je mazlení, protože Dante je opravdový mazel a hrozně rád dává pusinky a naučili jsme ho malá a hladit, viď? Malá, protože začal být takový jako, neřekla bych agresivní úplně, ale takový hodně rozpustilej a začal nás hodně plácat a tahat mě za vlasy. Takže jsme ho radši naučili malá, aby dělal a hladil nás. A musím říct, že tak z 80% už nás neplácá, ale přijde a udělá malá a dává nám pusinky. To se naučil od nás, protože mu dáváme spoustu pusinek a takhle objímáme tady toho roubíře našeho. A nejhezčí bylo, když jsem dělala něco v kuchyni, myslím, že jsem umývala nádobí a Dante tady hrál sám na koberci, za mnou přišel, začal mě takhle plácat po nohou, abych se na něj podívala, já jsem si k němu sedla na bobek a Dante mě obejmul, odklonil se, dal mi pusinku, zase mě obejmul a pohladil mě a pak odešel si zase hrát, takže to bylo opravdu krásný a tady ty momenty jsou na tom mateřství nejhezčí a to si budete pamatovat celý život. Takže tohle je ode mě pro dnešek všechno. Doufám, že jsem nějak tak řekla všeobecně všechno, co by vás zajímalo. Pokud máte ještě nějaké otázky nebo dotazy, tak to určitě napište dolů do komentářů, odpovím vám na to. Napište mi tam i, jestli byste chtěli to video o tom, jak zabavit to miminko mezi 9. až 12. měsícem. Mějte se hezky, nezapomeňte mě odebírat, pokud chcete vidět moje další videa, zmáčknout zvoneček, pokud chcete dostávat upozornění a lajkujte, komentujte, podívejte se na můj Instagram, jsem na sociálních sítích a budu se na vás těšit. Mějte se moc hezky a papa. Pohladíš mě, pusinku? A.